Čau, vítám tě zase po delší době. Hele, opět doufám, že ti všechno šlape, že se ti daří. Není to zatím moc dlouho, co se společně zlepšujeme, co na sobě pracujeme, ale i tak vždycky ty malé krůčky, jo? Však to víš, po malých krůčcích se to zlepšuje, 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 až najednou bum, je tu zlom a je to tady, jo? K tomu se chceme dostat. Hele, já tam jsem a chci tě tam taky. Pojď do toho, pracuj na sobě, taky na sobě pracuju každý den. I moji známí, moji kamarádi, moji kolegové. Dělejme to společně, podporujme se navzájem, zlepšujme si životy, jdeme na to. Dnešní téma je extra důležité. Extra důležité a jeho pochopení vede k tvojí finanční a časové svobodě. To téma zní: hledej si pasivní příjmy. Je to extra důležité. Pasivní příjmy. Možná už máš nějaký pasivní příjem. Možná na tom děláš, abys nějaký měl. Možná si o něm někdy četl. Možná. Jo? Možná nevíš, co to je pasivní příjem. Pojďme si to říct pro ty z vás, kteří nevíte, jo? Co je pasivní příjem? Úplně jednoduše řečeno, hele, já všechno fakt se snažím říkat jednoduše. Já sám žiju jednoduchý život, laický. Netřeba cizích výrazů. Pasivní příjem jsou peníze, které ti přitýkají do kapsy na tvůj účet, aniž bys musel aktivně pracovat. Vysvětlím to opět hned na několika příkladech a dám ti i přímo tipy, kde pasivní příjmy jsou, a taky ti ukážu fajn takový mezičlánek mezi aktivním a pasivním příjmem. A když se dostaneš k tomu mezičlánku ve svém životě, tak uvidíš, že jsi na správné cestě. Tam pochopíš, že už se láme chleba, že za chvíli budeš tam, kde chceš být. Jo? Takže pasivní příjmy, ještě jednou, je to extra důležité. Pasivní příjmy jsou cestou k tvojí finanční a časové svobodě. Takže jak vidíš, netrvalo to tak dlouho, nemáme za sebou mnoho lekcí a tipů a už jsme u toho, co tě určitě zajímá. Jak být finančně a časově absolutně svobodný. A všimni si, že nepoužívám slovo finanční a časová nezávislost. Tak jako většina lidí, kteří školí tato témata, takoví ti koučové, kterým se říká koučové, hele, ti říkají finančně nezávislí. Všimni si toho slova nezávislost. Víš, co to slovo v sobě má? To slovo má v sobě závislost. A to my nechceme, že? My chceme svobodu. Takže finanční a časová svoboda. Dejme na to. Pasivní příjmy. Dejme tomu, že prodáváš hrací karty. Jo? To bude teďka náš příklad. Dejme tomu, že prodáváš hrací karty, žolíkovky. Za A. Někam jdeš, zazvoníš, někdo ti otevře dveře, ty potom nějakou dobu vedeš obchodní hovor, prodáš balíček karet, protože jsi byl dobrý prodejce, usmíval ses, rozmetal si všechny námitky kupujícího, řekl jsi mu všechny jeho benefity, vezmeš si peníze, odevzdáš mu hrací karty, ty si vydělal peníze a jdeš to dělat znovu. Toto, co jsi teď prožil, je aktivní příjem. Byl jsi aktivní, vyvíjel jsi aktivitu, musel jsi dělat mnoho různých věcí, abys vydělal peníze. To je aktivní příjem. A teď je tady druhá cesta. Představ si, co ti zní líp. Teď sedíš doma. Nebo jsi na dovolené, nebo jsi na výletě, bavíš se, užíváš života plnými doušky s lidma, které máš rád, a zatím někdo jiný, nějaký jiný člověk, ne ty, udělá všechno, co bys normálně udělal ty. To znamená, někam jde, zazvoní, vede obchodní hovor, prodá balíček karet, vezme si peníze, dělá to stejné, co bys dělal ty. Ale na konci tady této aktivity, kterou dělá někdo jiný, ti ten člověk pošle část peněz, které vydělal. To je pasivní příjem. Ty jsi byl pasivní,
Nemusel si v tu dobu dělat vůbec nic. Absolutně nic a přesto si vydělal peníze. Ovšem pozor, předtím si ovšem musel odvést aktivní práci a to bylo to, že místo toho, abys šel a sám prodával hrací karty, tak si šel a domluvil si spolupráci s někým jiným. Kdo udělá práci? S někým, koho baví pracovat aktivně a pošle ti peníze. Chápeš? Takže pasivní příjmy ti dlouhodobě sypou peníze bez nutnosti tvého dalšího dlouhodobého aktivního přičinění. Ještě jednou to zopakuju. Pasivní příjmy ti dlouhodobě sypou peníze bez nutnosti tvého dalšího dlouhodobého aktivního přičinění. No a u pasivních příjmů, stejně jako u těch aktivních, platí pravidlo, že by tě mělo bavit to, odkud ten příjem máš. Pokud budeš mít totiž pasivní příjem, nebo ho budeš hledat tam, kde tě to nebaví, tak si úplně ve stejné špíně jako předtím. Pokud jsi v práci, která tě nebaví, tak prostě tě nebaví. A pokud by ti měli chodit peníze od někud nebo hledat pasivní příjmy někde, kde tě to nebaví, no tak je tam zase nenajdeš, anebo ti tam a ty peníze nebudou chodit. Je to prostě pořád to stejné, je to v hlavě. Hledej i pasivní příjmy tam, kde tě to baví. Jo? Třeba takto. Výnos z cenných papírů je třeba jednou z možností, jak získávat pasivní příjmy. Ale já osobně, já jakubvosáhlo.com, já tomu nerozumím a nebaví mě to. Nebaví mě cenné papíry. Tak to nedělám. Na druhou stranu, mě osobně baví mít peníze třeba z pronájmu nemovitostí. Baví mě třeba jezdit někam a vybírat si nemovitosti. Líbí se mi procházet bytečky a domečky. Líbí se mi vlastnit nějaké bytečky a domečky. Líbí se mi je pronajímat a tak to dělám. To mě těší. Rozumíme si? Tak, jako příklady, abys měl i přesně nějaký směr, kterým se vydat, jo? Ať to není jenom teorie. Potřebujeme praxi, aby jsme vydělávali tak, jak chceme, aby jsme žili tak, jak chceme. Je třeba to zažít. Takže, kde získat pasivní příjmy? Uvedu. Cenné papíry. Rozumíš-li jim, máš-li je rád, je to cesta pro tebe. Nemovitosti. Jo, většinou plynou třeba penízky z pronájmu, nebo nemovitost neustále stoupá na své hodnotě, prodáš se ziskem, to je tvůj pasivní příjem, ano? Starožitnosti. Třeba máš rád staré obrazy, máš rád mince, známky, to jsou věci, které neustále rostou na hodnotě věkem. Ano, i to je pasivní příjem. Pronájmy, už jsem zmínil, ale pronájmy stejně tak jako půjčování věcí. Třeba vlastníš už nějaké věci a hroznou spoustu už jich máš, ani o nich nevíš. Ale začni opět přemýšlet. Máš věci, které někdo jiný nemá. A on si je nechce kupovat, ale občas je potřebuje. Za půjčování věcí máš opět pasivní příjmy. E-shopy. E-shopy jsou obchody, které ti vydělávají peníze, zatímco ty spíš. E-shop pořád prodává. Multilevel marketing. Hele, teď možná máš osypky, nesouhlasíš s multilevel marketingem a říkáš si, hele, pyramidy, letadla, říkej si, co chceš. Multilevel marketing je systém, který funguje, je to systém, který je spravedlivý a poctivý a ať tě baví nebo ne, je to cesta. Jsou v něm pasivní příjmy. Vlastnictví jakékoliv svojí firmy. Pokud budeš mít svoji firmu, která bude vydělávat, to je tvůj pasivní příjem. Ty se můžeš vypracovat už jenom do pozice majitele. Všechno už ti můžou řídit tví výkonní ředitelé a zaměstnanci a ty už budeš jenom inkasovat. I to je tvůj pasivní příjem. A další a další. Hledej pasivní příjmy, dívej se po nich, ale uvědom si, že budování pasivních příjmů je opět jako cokoliv, co v našem životě chceme zlepšit. Je to běh na dlouhou trať. Nebudeš je mít hned. Musíš mít nejdříve dobré aktivní příjmy, musíš se naučit investovat, ale investovat správným směrem tak, aby si zbudoval pasivní příjmy. Opět, hledej, přemýšlej, rozhlížej se, tvoř a buduj sám co největší počet pasivních příjmů. Studuj,
Hledej informace, to je to, co ti říkám. Neustále se uč a vyvíjej akci směrem, kterým se chceš ubírat. Chceš-li mít pasivní příjmy, chceš-li být finančně svobodný, dělej kroky směrem k tomu, abys měl pasivní příjmy, které tě budou bavit. Ano? Až pasivních příjmů budeš mít dostatek, už nikdy nebudeš muset pracovat. Slyšíš to ticho? Slyšíš, jak se ti rozbuší srdíčko, když si představíš, že nebudeš muset pracovat? Už nikdy? Toto je cesta k absolutní finanční a časové svobodě. Nic jiného to není. Jsou to pasivní příjmy. Zaměř svoji energii k tomu, abys jich měl co nejvíce. Buduj. Je to běh na dlouhou trať. Ne všichni doběhnou. Co ty? Doběhneš? Takže fajn den a úsměv ode mě. Jsem rád, že jsme si dneska mohli popovídat. I já jsem se zase něco nového naučil. Děkuju, měj se hezky. A zase příště čau. Jakub. A PS, jako vždy, když tvůj celkový pasivní příjem převýší tvé celkové výdaje, jsi finančně svobodný. Zopakuju to. Když tvůj celkový pasivní příjem převýší tvoje celkové výdaje, jsi absolutně finančně svobodný. A PPS, jako vždy, pokud máš jakýkoliv dotaz ohledně tohoto dopisu, mojí práce, mých webů, videí, čehokoliv, pokud jsme se potkali, chtěl bys se na něco zeptat, pokud ti můžu jakkoliv poradit nebo pomoct, a nebo mi chceš napsat třeba výhružný e-mail, že nejsi spokojený s mojí prací, hele, klidně, ty zajímavé dotazy průběžně zodpovím ve svém YouTube kanále, pošli mi mailíka, doufám, že co nejvíc porosteme společně. Řekni i ostatním, ať se zapíšou do tohohle programu, hele, máte to ode mě zadarmo a já chci, ať se nám všem co nejvíc daří. Dík moc. Čau.